Bard Elric, ocelový alchymista. Ta jizva na čele! Ne! Uteč ale! Je nebezpečný! Ale! Bráško, uteč! Kdo vlastně jsi? Jizva na čele? Říkáme mu Scar. Scar. Kvůli jizvě, co má na čele. Máš právo mě zastřelit. Ale v momentě, kdy zmáčkneš spoušť, se z tebe stane můj nepřítel. Když alchymista sejde z boží cesty, zaslouží smrt.